Tak, tady mám takový kratší záběr ze stanu, hele. Zápasil jsem tady ještěrkou, která se sem dostala, prosím. A, představte si, pokoušel jsem se ji vyhodit. A normálně, jak se mi lapl, no, přirozeně za ocas, protože oni mají dlouhý ocasy, tak ona normálně, tak ocas jí upad. Tady je, pohled na ní, bez ocasa. A ten ocas je tam, tak zrát ještě hejbe. Vezeme zblízka trošku. Vidíte to? To je její ocas. To je ocas té mrchy, co se mě dostala dneska do stanu. Ty štěrky jsou čím dál tím bezejší. Kdo tě sem zval, ty mrcho jedna? Něco to vypnu.